It's all about humanity. About humanity. Perfektní, skvělý, úžasný, ty vole. Vysoký trest Havlíčkovi za kuplířství v Mikulovském nevěstinci Kasanova udělí. Ty vole, nabourejte se! Který ve větší části doby, za něž je Havlíček obžalovaný, nevěstinec oficiálně to na něj blikáš, ty demente, vole, ty máš dávat přednost, vole, Magore. Je ale z obliga. Havlíček sice... 55 po dálnici! To je schoda příjme. Vole! Může. Drink.
úplný blbek. No, to je hovado. Tyhle, pojď sem. Jsi debil, ty vole. Prosím tě, jeď radši. A ho máš za prdelí, protože ten neví, co dělá. To je debil! Ty seš kreten hlízanej, ty vole. Co to je za kretena? Dark, clean, cut, thick, with a bubble butt. Yep, mama, I like boys. I like pets, like them arms when they flex, like that print in them sweats. Tell them girls, thank you next. I like when